Já vám přeju krásný den u našeho dalšího živého vysílání z Vietnamu, pokud si chcete zacvičit jógu. Dnešní jóga bude probíhat tady na terase, bohužel tady v rezortu probíhá takový malý team building, takže možná ze začátku uslyšíte i hlasy v pozadí, ale my se budeme snažit mluvit na hlas, abyste si to užili na maximum. Takže já vás vítám u čtvrté lekce pro začátečníky. Yoga, kterou vede Lin, je opravdu úžasná. Každá ta lekce se týká určitých částí vašeho těla a samozřejmě je k celkové relaxaci, zpevnění a posílení celého těla a hlavně vnitřního svalového tonusu. Takže jsem ráda, že sem zase přicházíme, jsem ráda za vaše zprávy a Lin je tady pro vás. Čtvrtá lekce jógy z Vietnamu. Xin chào, my name Lin. Welcome to the yoga, the lesson 4 for the yoga beginner. Today we will focus open for the chair and open for the hip. Okay. And now, your bum together and place front of your chair. Spojte dlaně k sobě. We are go into the chanting om, three times to connect energy in your body. Začneme třikrát s om, abyste se spojili s energií vašeho těla. Close your eyes. Zavřete vaše oči. Keep your straight your back, spine. Držte rovná záda. Relax your face. Zrelaxujte svůj obličej. Relax your shoulder. Povolte ramena. Inhale. Nádech. Spending the abdomen. Spevněte bříško. Exhale. Výdech. Inhale. Nádech. Položte si dlaně na vaše kolena. Bring your to vaše prsty na vaše ramena. Inhale, bring your elbow up. Nádech, lokty nahoru. Exhale, try to open your shoulder. Výdech. Inhale. Je to cvik na otevření ramen. Exhale. Inhale. Exhale, opposite side. Na druhou stranu. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay, and now stretch your arm forward. Napněte svoje ruce a kroužíme zápěstím na druhou stranu. Položte vaše dlaně na kolena. Inhale, bring your chest forward. Nádech. Exhale, tighten your abdomen and lower your head. Když je výdech, zatáhnete bříško a prohnete se. Inhale. Když je nádech, snažíte se dostat svůj hrudník níže. Exhale, tighten. Napněte bříško, zatněte bříško. Inhale. Výdech. Keep in here. Držte v této pozici. 5, 4, 3, 2, 1. Exhale. Tighten your abdominal and zatněte bříško. Keep in here. 5. Držte v této pozici. 4, 3, 2, 1.
how come to the center? Is so. Okay, and now straight your left leg to the left side. Inhale, bring your arm up. Is so. Lay your left palm on your knee and you bend to the left side. Tak, ruku, kterou přitahujete ke špičce nohy, tak vytahujete z ramene a snažíte se ramena otevřít dozadu. Otevřít dozadu. And straighten your arm. And you feel the stretch on your. Měli byste cítit napětí. And you feel the stretch in here. Na boku a v dolní části stehna. Keep in here. Držte v této pozici. 5, 4, 3, 2, 1, inhale, bring your arm up, exhale, rotate your spine, inhale, try to reach your spine up, vytáhněte se z ramen, exhale, you bend your head, inhale, and place your elbow on the floor. Snažte se položit předloktí na podložku. Exhale, try to lower your head on your knee. Hlavu co nejníže vám to půjde. Keep in here. Pokud vám to nejde, můžete mít nohu trochu pokrčenou a vydržte v této pozici. 4, 3, 2, 1, inhale, bring your arm up. Vytáhněte se z ramen. Exhale, turn to center. Inhale. Exhale, place your palm on the floor. Položte vaše dlaně na podložku. Inhale, you go forward by palm. And place your elbow on the floor. Snažte se posunout vaše dlaně dopředu, nohu držte napjatou a vaše předloktí opět položte na podložku. Inhale. Exhale. Ještě o kousek a vydržte v této pozici. Čelo si dejte na podložku. Koncentrujte se na nádech a výdech. Výdech. Nádech. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Inhale. Come to the center. Pomalu se vracejte zpátky do středu. Exhale. Release your arm, release your leg. And do the opposite side. Začneme druhou stranu. Inhale. Bring your arm up. Vytáhněte se z ramen, co nejvíc vám to půjde. Exhale. Napětí musíte cítit na boku. Jo? Inhale, držte rovná záda, otevřete ramena. Napněte ruku, co nejvíc to lze. Keep in here. Držte v této pozici. Inhale. Nádech. Exhale, try to lower. Yeah. 5, 4, 3, 2, 1, inhale, bring your arm up. Vraťte se zpátky, vytáhněte se z ramen. Exhale, you twist your spine to the right side. Jemně se natočte ke špičce té natažené nohy. Inhale, try to bring up your spine. Exhale, you bend to the right side and lay your elbow on the floor. Concentrate on your breathing. Breathe out. Breathe in, breathe out, 5, 4, 3, 2, 1, inhale, bring your arm up, exhale, you twist your spine to the center, inhale, exhale, inhale, bring your arm up. Exhale, place your palm on the floor. If possible, you can place your elbow on the floor also. Now, inhale, go forward. Snažte se položit předloktí na podložku. Exhale, try to lower your head.
Vydržte v pozici, kterou zvládnete. Try to break your buttock on the floor also. Držte zadeček na podložce. Nesmíte ho nadzvedávat. Noha je na plá. 5 4 3 2 1 Inhale, come to the center. Vrátíme se do středu. Exhale, release your arm and release your legs. And now, try to open your body leg to the side. Tak, roznožte nohy. Possible, tak, jak vám to půjde. Yeah. Now, inhale, bring your arm up. Otevřete svoje rameno. Exhale, place your elbow on the floor. Položte vaše předloktí na podložku. Okay. Inhale, you can hold your chin. Vezměte si svoji bradu do dlaní. Exhale, try to bring your elbow, go forward and lower your... A snažte se svými lokty po malých kručcích postupovat dopředu. 5 Držte v této pozici. 4 3 2 1 Inhale, place your palm on the floor. Položte dlaně na podložku. Exhale, fall forward and head. Lay your head on the floor also. Položte svoje čelo na podložku. 5 4 3 2 1 Inhale, come to the center. Vraťte se do středu. Exhale. Relax your Zrelaxujte svoje nohy. Uvolněte ramena. Okay. Inhale, bring your propněte špičky. Exhale, make and bring your prsty nahoru. Inhale, špičky dopředu. Exhale, lift up your heel. Inhale. Exhale. Inhale, exhale, okay. And now you sit on your knee. Tak, na čtyři, jako kdybyste chtěli dělat kočičku. And play your elbow on the floor. Položte svoje předloktí na podložku. Inhale, nádech. Exhale, try to výdech. Go forward. Zkuste natáhnout ruce dopředu. Inhale, exhale, lower your chin on the floor and your chin on the floor also. Co nejvíc dostat hrudník k podložce. Koncentrujte se na nádech, výdech. Breathe in, nádech, breathe out, výdech. Now, inhale, come to the center. Vraťte se do středové pozice. Exhale, now. Stretch your front legs back, okay? And you move your arm forward. Okay, now inhale, stretch. And you Co nejvíc suňte jednu nohu dozadu. And lower your head on the a vaše ruce natáhněte dopředu. And stretch your legs. 5 Držte v této pozici. 3 2 1 Inhale, come to Vraťte se do centra, do středové pozice. Exhale, do another side. A druhou stranu. Inhale, straighten your legs. Druhou nohu leg. Napněte dozadu. Exhale, slide back. Okay. And lower your head on the floor. And try to your hip the downward. Tlačte vaše boky dolů. 5 4 3 2 1 Inhale, come to the center. Exhale, concentrate on your breath in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Okay, and now stretch your left leg. Tak, napněte svou nohu do strany. Keep in here. Špička směřuje dopředu. Inhale,
your rotation for your hip. A rotujete vaší pánví. Itself. Jako kdybyste kroužili vaší pánví. Inhale forward. Itself backward. Ruce máte napnuté. Inhale. Zadní noha stojí na prstech. Máte ji opřenou o prsty. One more time. Natažená noha má chodidlo na zemi. Go forward. Itself backward. Now. Inhale, come to the center. Exhale. Inhale. Exhale, try to sit on the heel and spread your fists on the floor. So, prsty natáhnete a snažíte se dosednout dozadu na podlož. Try to break your thigh on the floor also. Snažte se dostat zadeček co nejníž. Five. Držte nohu napnutou. Four. Three. Two. One. Inhale. Bring. Come to the center. Exhale. Okay. And now. Inhale. Try to move your feet. Tak. Napnutou nohu dejte ještě více dopředu. Prsty směřují dopředu. Exhale. A nyní si sedáte na druhou nohu, na podložku, a držíte nohu na plou. Four, three, two, one. Inhale, come to the center. Exhale, play your knee on the floor. Opřete prsty na podložku. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Opposite side. Druhá strana. Tak opět napnete druhou nohu do strany. Prsty směřují dopředu. Rotation with your hip. A začnete kroužit bokama. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale, exhale, one more time. Inhale, exhale, and now inhale, come to the center. Vrátíte se do středu. Try to stretch your right leg far away. Yeah. Keep in here. Inhale, exhale, sit on the heel. Noha, která směřuje do strany, je napnutá. Napnuto. Lay your elbow on the floor. Posaďte se na stáčenou nohu, dejte čelo na podložku. Give in here. A vydržte v této pozici. 4 3 2 1 Inhale. Come up your body. Exhale. And now inhale, bring your leg. Exhale, try to sit on the heel and try to lay the bottom on the floor, okay? And now lay your elbow and lay your head on the floor also. Concentrate on your breath in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in. Now, inhale, come to the center. Exhale, place your knee on the floor and concentrate on your breath in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Okay, and now lie down on the mat and stretch your legs. Tak, položíte se na předloktí, natáhnete nohy a pomalu se položíte na břicho na podložku. Play your palm. Vaše dlaně dáte zhruba pod ramena vedle svého poprsí, prsty směřují dopředu. Zatáhněte bříško, zatáhněte zadek, napněte nohy. Inhale, head up, shoulder up. Zvednete se z podložky, co nejvíc napněte ruce, hlavu dozadu, do záklonu,
try to your chest upward. 5, 4. Držte v těle napětí. 3, 2, 1. Exhale. Povolte. Head on the floor and concentrate on your breathing. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Okay. And now move your finger outside your mask. Okay. And you bring your finger up like this. Tak, now, snažíte se postavit si prsty. Inhale, you bend your right knee. Lokty směřují nahoru. Exhale. Jednu nohu pokrčíte. Inhale, a zvednete z podložky. Exhale, you tilt your spine and place your feet on the floor like this. Snažíte se položit. And try to open your knee. Palec a poté i chodidlo. Keeping here. Na druhou stranu. 5. Držíte 4, v této pozici. 3, 2, 1. Toto je výborné cvičení na protažení pánve. On the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Now inhale. Pokrčíte druhou nohu. Exhale. Zvednete ji z podložky. Inhale. Try to bring the knee up. Co nejvíc to půjde. Exhale, a snažíte se opřít palcem and you tilt your knee na druhé straně podložky. Otevřete svou pánev, svoje boky, up, co nejvíc to půjde. Here. Držte five, v této pozici. 4, 3, 2. One, inhale, exhale, concentrate on your breath in and release your arm, release your leg. Inhale, exhale, inhale, exhale. And now, inhale, we add your into the table push. Sit your knee on the floor. Now, back your two on the floor. Opřete se o palce u nohy, u nohou. Inhale, bring your knee up. A zvednete se z podložky tak, exhale, aby váš zadeček směřoval nahoru. A hlavu se snažíte dát co nejníž. A nyní střídáte kolena a přitahujete k vaší bradě. Now, inhale, bring your right leg up. Exhale, lay your feet on the mat to with your bum. Keep in here and lower your left knee on the floor. Inhale, come up your body. Exhale, you bring your knee. Tlakem na koleno se snažíte opět protáhnout vaši pánev. You can like this. Co nejvíc tlačte na koleno. 5. A držte v této pozici. 4, 3, 2, 1. Inhale, come to the center. Exhale, try to stretch your left leg. Okay. Inhale, break your toe and lift up your knee. Exhale, we are going into the down dog. Keep in here. Now, inhale. Exhale, place your knee on the floor and you stretch your left leg. Zadní nohu propněte. Try to měli byste lower your hip napětí and drop your hips in the level. Držte v této pozici. Hlavně se nevytáčejte do strany. Inhale. Exhale.
Vždy, když bude výdech, tak se snažte dostat hrudníkem co nejvíc dolů a položit se čelo na podložku. Five. Vydržte v této pozici. Four. Three. Two. One. Inhale. Is so. Concentrate your breath in and breath out. Okay, and now we do the opposite side. Inhale. Is so. Step forward. Inhale. Is so. Raise your right knee on the floor. Now. Inhale. Place your palm on your left knee. Keep in here. A opět se snažíte jemným tlakem na koleno otevřít co nejvíc pánev. Držte v této pozici. Three, two, one. Inhale. Through the delta. Concentrate on your breath in. Breathe out. Breathe in, breathe out. Okay, and now inhale, bring your leg up. Exhale, place your knee on the floor and stretch your bones. Now, extend your hips. Inhale. S výdechem přitahujte opět hrudník podložce. Čelo si položte na podložku. Koncentrujte se na nádech, výdech. Nádech a výdech. Break your brain and we are going to the downward. Concentrate on your breath in, breathe out, breathe in, breathe out. And now sit on your knee and we are going to the child pose. Inhale, nádech. Exhale. Výdech. Inhale. Nádech. Exhale. Výdech. Now, inhale. Come up your body. Exhale. Sit on the bottom. Tak, sedněte se na zadeček. And now, lie down. Pokrčte se na hlas. Can bend your front knee. Zvedněte svoje hýži. Hold your knee. Now. Přitáhněte nohu k hrudi. Stretch your leg. Druhá noha zůstane napnutá. Inhale. Bring your knee. Přitahujete koleno k vašemu hrudi. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale, keep in here, 5, 4, 3, 2, 1, exhale, and place your knee on the floor, and place your fist on the left thigh, keep in here, 5, 4, 3, 2, 1, and now inhale, bring your left leg up and you hold your left leg. Now inhale, exhale, try to bring your knee, left knee back to your chair. In here.
5, 4, 3, 2, 1. Exhale, lower your leg on the floor and create your valley. Concentrate on your breath in. Nade. Breathe out. Vide. Breathe in. Breathe out. Okay, opposite side. Now, druhou stranu, nohu přitáhnete k hrudníku. Inhale. Exhale. Bring your knees. S výdechem ji přitáhnete ještě víc. Keep in here. Držte v této pozici. 4. 3. 2. 1. Exhale. Play your feet on the thigh and play your knee on the floor. Concentrate on your breathing. Koleno na podložku. Breathe out. A nárt na stehno druhé nohy. Try to play the left knee on the floor. 2. 1. And now inhale. Bring your right leg up and you hold your leg. Now inhale, exhale, you bring your leg into the chair. Keep in here. Držte v této pozici. 5, 4, 3, 2, 1. Exhale, play your leg on the floor and stretch your leg. Concentrate on your breathing. Breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Okay, and now bend your knee. Pokrčte nohy. And play your right leg on the left leg. And now you hold your left fist. Okay, and now inhale, exhale. Try to twist your spine to the left side. Rotujte svými boky. Left arm over your head. Naplá ruka za hlavou. 5. Přitáhněte svůj nárt druhou rukou a vydržte. 3. 2. 1. Inhale, come to the center. Vraťte se zpátky. Exhale, release your leg, release your arm. Opposite side. Druhá strana. And you hold your right. Now, inhale. Exhale. Try to click to the right side and your arm. Even here, try to play your knee, left knee on the floor. Okay. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe výdech. Out. Five. Nádech. Four. Výdech. Three. Two. One. Inhale. Come to the center. Vraťte se do středu. Exhale. Relax your arm and relax your leg. Concentrate on your breathe in. Breathe out. Breathe in, breathe out. Okay, and now you hold your fist and you play your fist on the floor like this. Okay. Try to break your knee on the floor. Okay. Concentrate on your breathe in. Nádej. Lower your lower back on the floor. Držte vždycky spodní část zad na podložce. Five. A zatměte bříško. And you feel the stretch on the right thigh. Na přední straně stehna byste měli cítit napětí. 4, 3, 2, 1. Inhale, come to the center. Exhale, okay, opposite side. Try to lower your knee on the floor and lower your low back and tighten your abdominal. You feel the stretch on the thigh, left thigh. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out.
Zapněte bříšky. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Five. Vydržte v této pozici. Four. Nezvedejte three, záda. Two. One. Inhale, come to the center. Itself. Okay, and now your feet together and fly on your dejte svoje chodidla k sobě a položte je na podložku. Can you play your palm on the, your knee? Okay, now tighten your abdomen. Zapněte svoje příšky a nechte na podložce dolní část zad. Inhale. Itself, try to snažte se tlakem na vaše stehna tlačit je k podložce, protože tím otevřete svoji pánev. Four, three, two, one. Inhale, come to the center. Vraťte se do středu. Itself. Yeah. Knee together. And now, inhale. Itself. Try to bring your knee next to your chair. A opět se snažíme přitáhnout svoje stehno. Koncentrujte se na nádech, výdech, nádech, výdech. And now, breathe in, breathe out. Okay. And try to, your feet together. Znova dejte svoje chodidla k podložce, teda k sobě, omlouvám se. And your arm, up like this. And now the right arm. Play like this. Okay. Inhale, bring your arm up. Nahoru. Itself. Pomalu dolů. Forward. Co nejvíc dolů. Dostaňte lokty jakoby na chodidlo. And try to bring your snažte se tlačit kolena k podložce. Play your knee on the floor. Keep in here. Vydržte v této pozici. Five. Four. Three, two, one. Inhale, bring your arm up. Vraťte se zpátky. Exhale, release your arm. Uvolněte vaše ramena. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Nádech. Breathe in. Výdech. Okay. Inhale, bring your arm up. Itself. Prsty směřují dopředu a opět snažíte se položit dlaně a předloktí na podložku a snažíte se kolena dostat níže na podložku. Koncentrujte se na nádech, výdech, nádech, výdech. Inhale, come to the center. Vraťte se do středu. Itself, and you hold your fist. You are going into the butterfly. Relax your thigh. A kmitejte nohama. Snažte se kolena dostat co nejníž na podložku. And quickly. Záda držte rovně stronger. A rychle. A silou, nebojte se. If possible, you can tuck your knee with the mask. Jak jen to je možné. Zatněte svoje ruce, zatněte svoje stehna a pnutejte. Okay. And now, the palm together. Lay front of your chair. Now we are going to the chanting arm three times to finish the class. Nyní budeme praktikovat třikrát om pro uzavřené ruce. Uvolněte ramena, zavřete oči, uvolněte svou tvář. Relax your shoulder. Inhale. Nádech. Oh.
otevřete své oči. A vaše lekce je u konce. Já vám přeju, aby se vám dnešní den povedl tak, jako dnešní lekce. Pokud teď někdo namítáte, že vám to tak úplně nejde, tak buďte úplně v klidu, protože tu lekci můžete opakovat tak dlouho, dokud se ve všech pozicích nebudete cítit naprosto jistý a nebudete je dělat s lehkostí. Netlačte na sebe, praktikujte jogovou lekci každý jeden den a uvidíte za měsíc ten obrovský posun, který uděláte, co se týče flexibility vašeho těla. Takže já doufám, že se vám to z Lynn dneska líbilo. Přeju vám krásný den a budu se na vás těšit u živého vysílání, které bude již pozítří. Mějte se krásně.